Tak a na té kryptovlně pokračujeme, i když teď už to nebude moc o té technické analýze, nebo možná se k ní i dostaneme, ale trošku fundamentu a trochu i psychologie s Josefem Tětkem, ne z Trezoru, ale firma, která ho vyrábí. Ano. A s Jakubem Vejmolou, Bitcoinový kanál. Ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Kluci, minulý rok v tom kryptu to bylo hodně událostí. Neříkám divoký, ale divoký je to pořád, ale těch událostí bylo hodně. Kdybyste tam vypíchli něco, co vlastně ten svět krypta posunulo dál a je důvod se o něj zajímat. Dneska vlastně zaznělo, Roman říkal, že už je to, se to hodně blíží mainstreamu. Minimálně ty hlavní měny, tak kde byste začali, kluci? Já bych začal asi čínským zákazem těžby Bitcoinu. Asi zakázali teda všechno ostatní, ale já se zaměřuju spíš na Bitcoin. A tam bylo velice zajímavé to, že oni teda asi po desáté zakázali jakoby kryptoměny, protože to dělají pravidelně asi každý rok. A tentokrát už to teda definitivně zakázali, kdy opravdu vyhnali těžaře ze země. A v té době, to bylo asi v červnu 2021, padl hash rate Bitcoinu, ten výpočetní výkon dedikovaný na těžbu Bitcoinu, asi o 50%. A jako některý lidi z toho dostali strach, jako ježišmarja, co teďka bude s Bitcoinem, Čína to konečně zakázala, vidíte, jak to prostě všechno padá. A krásně na tom bylo, že asi po 3-4 měsících se ten hash rate vrátil v podstatě na tu původní úroveň a teďka jsme zase na all-time high hash rateu. Je to částečně tím, že těžaři se z Číny částečně přesunuli, částečně prodali svoje stroje do zahraničí, například do Ameriky, v Kazachstánu se taky hodně těží a prostě do dalších zemích. A částečně to zapli zase v té Číně, akorát se trošku decentralizovali, nahodili si VPNku, aby nebyli vidět, jako, že to jsou těžaři z Číny. Takže oficiálně v Číně je teďka 0% hash rateu. Oficiálně se říká, že to je tak 20%, dřív to bylo 50%. To je první významná událost roku 2021, protože to potvrdilo tu antifragilitu, že i když takhle velká mocnost se snaží zasáhnout proti Bitcoinu, tak Bitcoin to v podstatě nezajímá, jak se říká, honey badger doesn't care. Další dobrá událost byla, že se aktivovaly šnorovy podpisy a Taproot, což byly takový dlouho očekávaný technologický upgrade na Bitcoinu. Je to trochu techničtější, co se vlastně stalo, ale co to například umožní do budoucna je CoinJoin z hardwareových peněženek, jako je Trezor. CoinJoin je taková anonymizační technika pro to, aby vaše zůstatky nebyly úplně transparentní pro všechny a všichni prostě neviděli, co máte na účtě, což je docela dobrý, aby to ostatní neviděli, prostě soukromí je dobrý o něj usilovat a dbát o něj. A třetí významná událost je, že v El Salvadoru, v zemi, o který do dneska nikdo neslyšel, nebo do té doby, co přijali Bitcoin jako zákonný platidlo, tak udělali tady to, přijali Bitcoin jako zákonný platidlo, jako první země na světě. A pak se tam začal Bitcoin různě rozvíjet. Funguje tam například projekt Strike, který umožňuje lidem zásadně zrychlit a zlevnit remitence, což je pro tu zemi dost zásadní, protože 24% asi HDP El Salvadoru jsou remitence a bylo to pro ty lidi hrozně drahý. Teďka, když si přeposílají peníze z Ameriky do Salvadoru přes Bitcoin, respektive přes tu platební nadstavbu Lightning Network, tak to mají instantně a v podstatě zadarmo, což je velký krok prostě pro chudý lidi v takovýchhle zemích. V Salvadoru jsem byl na konferenci v listopadu, byla to velice zajímavá zkušenost. Viděl jsem tam právě střed toho, že tam máme tu adopci ze spoda, jako je ten projekt Strike, nebo taky Bitcoin Beach, kde se hodně akcentuje ta edukace a to, že by si lidi měli spravovat Bitcoin sami napřímo v nějaký suverénní peněžence, která je open source a tak dále. A potom ten přístup ze zhora, kdy se z Bitcoinu udělalo zákonný platidlo, všichni mají v podstatě povinnost to přijímat a dělají se tam takový megalomanský projekty jako bitcoinové bondy, bitcoinové dluhopisy a Bitcoin City, že se postaví jako na úpatí aktivního volkánu prostě bitcoinové město, kde se bude těžit bitcoin s tou sopečnou energií. A to už mi jako zavání takovým trošku jako diktátorským megalomanstvím a úplně jsem, jako nevěřím tady těm projektům, jsem k tomu trošku skeptický, ale ta adopce ze spoda je tam velice zajímavá. A to, že z toho bylo udělané zákonné platidlo, tady to hodně ulehčuje. Jenom bych to lehce doplnil, myslím si, že to tak jako tak bude prostě, je to velká událost, která se zapíše do té historie bitcoinové. A teď otázka, jestli dobře nebo špatně. Na to si bude muset počkat, já si myslím, že spíš to dopadne dobře a vlastně i prezident Nayib Bukele, ale prezidente, teď sám jako očekává, že další země možná přistoupí na to, že by mohli začít přijímat bitcoin jako zákonný platidlo, takže uvidíme pro ten letošek, jestli se k ním někdo přidá. Ještě co ETFka, protože to se hodně
šlo tím mainstreamem. A připravte se, už si to můžete koupit přes finanční nástroj, v zásadě regulovaný trh, normálně na burze. Všichni na to čekali, dneska tam ty dvě velká ETFka máme. Na ty ETFka se upíná ta komunita, nebo část té komunity vlastně strašně dlouho, že by to mohlo zvednout tu cenu. Já si myslím, že pro ten Bitcoin to ve výsledku zase tak důležitý není. Bitcoin se dá koupit i bez ETFka, na to spíš možná čekají prostě ti lidi na tom Wall Streetu, kteří jsou standardně naučený to takhle kupovat. Ale navíc to vlastně schválili jenom ty futures ETFka, které jsou takový jako polovičatý, vlastně to není to jako to pravý spotový ETFko, ale myslím si, že prostě pro běžného třeba investora to vlastně vůbec jako není důležitá zpráva. To ETFko tam zřejmě jednou bude, ať je to dobře nebo špatně, ono tam jako prostě přibyde, jestli to ve výsledku vystřelí cenu výš, je to možný, ale není to důležitý. Teď se dostáváme k tomu roku 2022. Mimochodem o tom spotovém ETFku se mluví už jako vážně, že už by tam mohlo nastoupit možná velmi brzy, ale těch událostí bude asi víc, než jenom čekat na ETFko a co se stane. Co čekáš ty v tom letošním roce za ty zlomové věci? No, jak říkal Kicom, tak vývoj situace v El Salvadoru si myslím, že bude hodně určující pro to, jak je Bitcoin ve světě vnímaný. Někteří lidi chtějí, aby to tam prostě totálně vyhořelo, někteří zase, aby prostě to tam totálně nevyhořelo. A určitě to, jestli bude Bitcoin přijatý jako zákonný platidlo v další zemi, tak to by bylo velice zajímavý. Jak zmiňuje právě El Diktátor, tak on předpokládá, že to budou dvě země. A pokud bych se mohl typovat, tak to bude zase někdo z Latinské Ameriky anebo možná z Afriky, protože to jsou země, které nemají relativně moc co ztratit v těch monetárních otázkách a mají hodně co získat, zvlášť když si začnou budovat právě nějaký třeba státní bitcoinové rezervy a lidi budou mít jednoduchý přístup k úsporám v bitcoinu. Další takový důležitý události, co by se mohly stát, by bylo, kdyby velké korporace jako MicroStrategy nebo Tesla začaly taky adoptovat Bitcoin jako to rezervní aktivum. Tesla, ačkoliv Elon Musk toho hodně nakecá, tak pořád ten Bitcoin drží do dneška. Toho se jakoby nezbavili a i když jako něco vykecává o Dogecoinu a tak, tak jako sledujeme to jeho portfolio a to má prostě v Bitcoinu. MicroStrategy ty nakupují jako diví, je to největší institucionální investor na světě, přitom to je firma, která nemá původně jako s financema a s Bitcoinem nic společného, je to business intelligence firma. A myslím si, že je na spadnutí, že takovýchhle korporací časem bude víc, protože jak říkal Michael Saylor, CEO právě z MicroStrategy, oni seděli na velký kusce tajícího ledu, což jsou právě ty dolary, který najednou mají prostě vyšší inflaci a on počítá spíš tu monetární inflaci než cenovou inflaci. A říká, že prostě jako co mu tady vynese 10-15% ročně. Buď bude chce spekulovat na nějakých prostě finančních trzích, anebo přestoupí na ty peníze budoucnosti, na to, co je ta odluka peněz od státu, a to je právě Bitcoin. A ještě on to kupuje stejně jako asi většina investorů průběžně, že to není jednonárodní. Kupuje DIP, dělá DCA a tak dále. A aby jsme nebyli jenom u těch jako rozvinutých zemí, ačkoliv El Salvador je spíš rozvojová, tak velkou roli bude mít to, kde bude kolabovat měna, jestli ty lidi tam pochopí, že Bitcoin je právě ten záchranný člun. Protože v zemích jako Libanon, Argentina, Turecko, tam jako nejsem si jistý, jak dobrý přístup mají lidi jako z toho retailu třeba ke zlatu nebo k akciím jako Apple a tak dále, což jsou jako fajn nástroje pro nás jako v těch rozvinutých zemích, kde máme přístupy na světové trhy, ale v Libanonu to asi úplně nebude možný. Zatímco Bitcoin, protože může fungovat jako peer-to-peer a můžu si prostě od nějakého jakoby vexláka přímo nakupovat Bitcoin každý měsíc nebo každý týden třeba, když tam mě fakt kolabuje rychle, tak přístupný je i v tady těch lokalitách. Takže to si myslím, že taky může výrazně ovlivnit Bitcoin. To, jak kolabují měny v takovýchhle zemích. Já nemám co k tomu doplnit. Uvidíme, nebo takhle, mám takový pocit, že Bitcoin samozřejmě taky se stává trošku obětí svého úspěchu tím, že narostl na tu obrovskou tržní kapitalizaci někam na 1 bilion, tak samozřejmě ta výzva je taky, jak se k němu budou stavit regulátoři. To je vlastně to, co jako sledujeme třeba v těch Spojených státech, ale i jinde, ale to, co jako vlastně všechny asi nejvíc zajímá, je to, jak se k tomu právě staví, jako třeba Gary Gensler z SEC. Ale tam si myslím, že budou mít jako větší problémy spíš altcoiny, protože tam jim často hrozí, že to můžou být, že můžou být kvalifikovaný jako vlastně neregistrovaný ceny papíry, takže ty budou mít větší problémy. Myslím si, že Bitcoin tohleto riziko v podstatě jako nemá, takže
Ale samozřejmě jako upíná se k tomu ten pohled a i k tomu, jak se tomu bude stavět třeba Evropská centrální banka nebo Evropa obecně, protože mám pocit, že když se Christine Lagardové zeptají na Bitcoin, tak jenom koulí očima. Takže budeme si muset počkat, jak dopadne ta regulace v tom příštím roce. To si myslím, že je výzva. Jo, možná bych ještě doplnil, rozhodně Bitcoin ovlivňuje rozhodnutí centrálních bank, jako je Fed, ECB a tak, a pokud začnou zvyšovat sazby a začnou padat trhy, tak to sebou vezme krátkodobě i Bitcoin, to si myslím, že se reálně může stát, bylo to tady, myslím, taky několikrát zmíněný a naprosto s tím souhlasím, ta korelace Bitcoinu s těma finančníma trhama krátkodobě minimálně tam určitě je. Na to jsem se chtěl zeptat, právě když se rozsvítí to risk off, tak to vlastně smetlo i ten Bitcoin taky, že jo? Prostě viděl jsi to na akcích, teď je volatilita, VIX nahoru, prostě hned to s tím souvisí a potom otázka, ty sazby se budou zvyšovat v březnu, co do té doby bude dělat Bitcoin, anebo co vlastně, já jsem ho teď nesledoval úplně první tři dny v letošním roce. To bychom všichni rádi věděli samozřejmě, ale pravda je, to vlastně souvisí s tím, že dřív on v podstatě tolik nekoreloval, nebo bylo mu to všechno jedno, jak ten Honey Badger, ale problém je samozřejmě tím, jak dorostl na tuhle tu obrovskou velikost, na ten bilion, tak už jako pro ten Wall Street už je to něco, čím se jako musí zabývat, jako držet to, nedržet to, pustit to. My hodleři to máme jednoduchý, my prostě držíme. Možná jsme už trošku načali tu cenu, kam se ten Bitcoin může podívat, protože minulý rok se hodně skloňovalo na konci roku těch různých, nejenom guru, ale byly to na konci dne i nějaké investiční domy, které říkali, fakt směřujeme k 100 tisícům za Bitcoinu a najednou se to zaseklo na 65 tisíc a potom relativně velká korekce, stále ještě skvělý výsledek, jako když si to dáváme do souvislosti s dalšími aktivy. Těch 100 tisíc, je to meta pro 2022, že tam zase ten cíl jako se doplazit. Myslím si, že to trošku meta je, nebo pro ty bitcoinery, my jsme si všichni na Twitteru nasadili ty laserové oči, že to je vlastně taková vyhlídka těch 100 tisíc a na to se jako trochu soustředíme. Asi jsme se na to soustředili až moc pro ten minulý rok, ale pravda je, že to předpovídalo spousta lidí, včetně třeba mě, taky jsem si to myslel a nedopadlo to, ale je to důkaz toho, že ten Bitcoin vždycky umí všechny překvapit a že je mu skutečně všechno jedno. Jestli je to vyhlídka pro letošek, řekl bych, že pořád samozřejmě trošku zůstává. Jestli to nedopadne letos, tak to bude nějaký jiný rok, protože Bitcoinu je prostě 21 milionů a těch peněz v tom systému jenom přibývá. A jde jenom o to, jak rychle jich přibývá. Takže podle toho, jak rychle jich bude přibývat, zřejmě Bitcoin taky vyroste. Ale samozřejmě taky díky tomu, že je pro spoustu lidí a pro spoustu firm čím dál tím zajímavější. Před pár lety bychom tady byli jako totální prodavači nějakých digitálních hrnců a dneska už máme prostor na konci tady toho bloku, takže si myslím, že to jako v podstatě ukazuje to na to, že je to vnímáno daleko vážněji, zajímá se o to i ten Wall Street a jako myslím si, že je to budoucnost zkrátka. No. A víte, proč jste na konci bloku? Protože potom je afterparty. No přesně. Ale jinak příště vás klidně šoupnu dopředu, ale tam vždycky máme problémy, na konci už jsme tak jako se těšíme, už je všechno otevřeno vzadu a pak jste samozřejmě zváni na skleničku. Ještě k té ceně. Jo, já bych k tomu podotkl, že krátkodobě jsme všichni hrozně jako optimistický, v ohledu jako na bitcoinovou cenu. A dlouhodobě naopak zase jsou lidi hodně pesimistický, že říkají jako nějakých 230 tisíc dolarů, že jako ten top. Takže já nebudu komentovat, kam se dostane letos. Možná jediná věc, co bych ohledně toho komentoval, si myslím, že bude nastolený zase nový cenový dno, protože kromě těch all time high je zajímavý se podívat na ty roční lows, na ty roční minima. Já jsem se to tady vypsal. 2017 to bylo 780 dolarů, o rok později 3200, 2019 taky 3200, 2020 to bylo 4200, 2021 je to 28200, takže se nám utvořilo takový hezký nový dno. Nikdo samozřejmě neříká, že to je jakoby nějaký ten, jak se tomu říká, v té technické analýze. Jako dvojitý dno? Prostě to dno. Nevím, ten prostě rezistence, nebo support? Support. Support. To je jako, nechci jako házet tady těma termínama, protože tomu nerozumím. Ale vidíme, že prostě dlouhodobě tam ten trend je a tvoří to právě tu kastu těch hodlerů a lidí, kteří, když to jde dolů, tak spíš nakupujou, než aby panikařili, ježišmarja, ono to teďka chcípne, protože to nemá žádný fundament a je to jenom virtuální a nemůžu si to vzít do ruky. Do té ruky si to můžete vzít, jako když máte ten trezor a to je právě ta fyzická reprezentace a ta fyzická bezpečnost, kterou můžete mít v ruce, že máte tu hardwareovou peněženku. Ale teďka jsem se trošku odbočil. Hodleři a stekeři. Prostě z Bitcoinu se stává mainstream, čím dál tím víc lidí
začíná chápat, že s těma současnýma penězma je něco špatně, že ta inflace skutečně na ní něco je, že se ty peníze teda vytvářejí. A tady vedle toho máme ty globální nestátní peníze, kterých bude jenom 21 milionů. Ta monetární politika je vysoce kredibilní, protože když si to nějak nastudujete, tak vidíte, že tam jsou prostě ty fundody, které nad tím dohlížejí. Změnit nějaký parametry v Bitcoinu je v podstatě nereálný, protože to si akorát forknete takzvaný shitcoin, už je před afterparty, tak to možná můžu říct, jako byl Bitcoin v roce 2017, když chtěli změnit jenom limit velikosti bloku, což je mnohem méně závažný parametr, než kolik bude bitcoinů na světě. A tady to všechno dohromady prostě vytváří to, že ten bitcoin jde dlouhodobě doprava nahoru, ale jeden rok je strašně krátký období. Dlouhodobě si myslím, že bitcoin má na to pokořit zlato, tržní kapitalizace zlata je asi 12x vyšší teďka a dlouhodobě atakuje samozřejmě menší státní měny, které kolabují, a euro, dolar. A dlouhodobě podle mě Bitcoin znamená právě tu odluku peněz od státu. Asi jenom doplním to, že pokud se Bitcoin dostane na tu tržní kapitalizaci toho zlata, tak jedna mince by v tom případě stála $500,000. A to je otázka spíš ne jestli, ale kdy se to stane. Kubo, nejenom my dva, ale takhle my tři držíme, možná pravidelně nakupujeme ten Bitcoin, aby jsme to ředili, ale občas je tam zajímavý dip. Většinou se teda, já jsem na ní narazil, můj syn většinou mi říká, tati, hele, ono to spadlo na 42 tisíc sobota, že jo, teď byl Black Friday, tati, kupuj. A já říkám, no dobře, já mám morálku, ve středu kupuji jenom, ne v sobotu. Ale párkrát jsem do toho prostě vlez. Dává smysl to dipování, protože minulý rok jako kupovat ty dipy na akcích, to prostě to byla strategie, která vlastně fungovala po většinu roku, ale jak tomu přistupovat, nebo jak tomu přistupuješ ty, když to sleduješ, vlastně daleko víc než je. Četl jsem pěkný článek, který se jmenuje, že ani Bůh neumí překonat DCA. A myslím si, že pořád je to ta nejlepší investiční strategie, prostě nakupovat postupně. Ale ano, pokud prostě člověk má asi nějaký volný cash ještě bokem a skutečně tomu jako důvěřuje nebo prostě ví, co dělá, tak prostě proč nenakoupit nějaký dip, když je to ve slevě. Problém někdy bývá, že je dip, pak je znovu dip, pak je další dip a pak už člověk jako nemá peníze. Jo. Takže proto bych řekl, že to časování trhu je spíš na škodu, je lepší mít fakt tu disciplínu a dneska jsou i nástroje, kdy se dá nakupovat třeba denně, čili rozložím si to DCAčko ne jednou za měsíc, protože to je mimochodem, tam se skutečně může stát, že budu lokálně kupovat spíš nějaký top, ale skutečně prostě jsou lidi, kteří kupují fakt denně nebo aspoň třeba na té týdenní bázi, si myslím, že je to tak jako ideální, že ten denní nákup už je v celku extrém, ale nastavit to jde. Vy jste se sešli takhle, oba dva máte rádi to ředění. Jo. Průměrování, no já taky. Ještě si příště někoho pozveme na nějaký úplně ty alternativy k vám, abyste se trošku pohádali. Tak začneme těma altcoinama. Altcoiny, no já jsem začínal v podstatě jako altcoiner nebo jako shitcoiner, já jsem začínal tím, že když jsem si koupil první kryptoměny, to ani nebyl Bitcoin, je to samozřejmě lákavý, protože člověk má takový ten pocit, jako ten Bitcoin už je moc drahej, ten je asi pro bohatý, tak já si koupím tady to digitální stříbro, všichni říkají Litecoin, tak si koupím Litecoin, to stojí jenom $100, nebo tenkrát stálo, já jsem kupoval někde na $90, no tenkrát vyletěl asi za 14 dní třeba na 400, já jsem si přišel jako úplný genius, pak spadl, teď nedávno byl zase za 400, teď zase za 150, takže prostě dlouhodobě je tam vždycky jako nějaká móda. Teď tady byl před chvilkou v tom videu vlastně zmíněnej ten Ripple, a to si pamatuju v tom roce 17, prostě všichni říkali Ripple, to je budoucnost, a kde je dneska Ripple? Je to prostě sesypaný i dolarově, a ještě když si to přepnete proti Bitcoinu, tak je to úplná katastrofa. Takže vždycky je nějaká móda, která tam prostě jednu dobu všichni mluvili o Chainlinku, taky jsem natočil video na Chainlink, to jsem tímhletím věcem ještě hodně jako věřil, taky prostě, jo, vydělat se o tom krátkodobě dalo, a pokud někdo do toho chce jít, tak jsou to konec konců jeho peníze, ale začal bych tím, že prostě mám Bitcoin, mám ho hodně, respektive v tom portfoliu kryptoměnovým je to třeba 80%, a dobře, tak teďka se tady svezu třeba na nějakým trendu, ale dlouhodobě si myslím, že je to spíš nebezpečné a jedná se spíš o takové jako sofistikovanější gambling. Jo, souhlasím, jako zásadní asi věc u altcoinu je přepnout si ty grafy právě do Bitcoinu, protože pak zjistíme, že třeba Ethereum sice jako překonalo all time high 2017, ale vůči Bitcoinu je pořád asi minus 40%. A u Litecoinu, Litecoin je v podstatě na all time low, jako v dnešní době vůči Bitcoinu.
Takže jako pokud člověk není v nějakém pre-sailu a nechytne to jako opravdu ze začátku a nedělá prostě v podstatě takový jako insider trading trošku, tak dlouhodobě spíš jako ztrácí bitcoiny na tom, že jako se snaží gamblovat s těma altcoinama. A jako Bitcoin je konzervativní. Za mě prostě Bitcoin je jedna z nejkonzervativnějších věcí, co tady dneska máme, protože to jsou prostě úspory. Jako my nemůžeme už jako spořit v tom fiatu, v těch dnešních jako státních penězích, protože inflace je prostě vysoká, úroky jsou nulový. V ČNB jsou teda ještě docela rozumný, tam to zvyšou. Ale právě jsou tady dvě věci. Máme Bitcoin a máme kryptoměny. A je to jako podobný krypto, jako astronomie a astrologie jsou stejný astro. To jsou prostě dvě úplně jiné věci, dvě úplně jiné kategorie. Bitcoin a kryptoměny. Jo? A Bitcoin není kryptoměna. To jsou peníze, to není měna. Jsou to kryptopeníze, když už. My zase budeme označeni určitě za strašný toxiky, Pepo. No. My se vždycky někde přijdeme a zhodneme se prostě na tom Bitcoinu. Myslím si, že ten je skutečně jako zásadní. Že OK, když má člověk v tom portfoliu Ethereum, který třeba minulý rok udělalo pěkný zhodnocení, OK, zvážil bych, jestli něco neloknout do Bitcoinu. Kluci, má smysl se vás ptát na NFTčka? Mně určitě. To je... V celku moje jako oblíbený téma poslední dobou. Já jsem si na to docela teďka na kanálu ulítávám, dělám si takzvaný NFT okýnko, protože některé ty věci mě přijdou úplně už jako vytrženy od reality, když vyšla série vlastně těch obrázků. Nebudu tady úplně vysvětlovat, co je NFTčka, to si když tak najdete, to je taková obskurita v tom našem světě. Každopádně tam byla třeba vydaná série prostě šedivých kamenů, a byly různě šedý. A prodávalo se to vlastně za stovky tisíc korun v přepočtu. Pak dokonce někdo vymyslel, že může prodávat neviditelné kameny, takže tam prostě byl jenom ten obrázek, ale vlastně mě to fascinuje tím, že skutečně se teďka obchodují různé opice a kryptopunkové, jsou to sbírky dneska za miliony a já vlastně moc netuším, proč by to někdo dělal, proč by si to někdo kupoval. Hodně se tam teďka spekuluje na ten trend toho, že budou nějaký metaverse světy, ve kterých budeme chodit a ve virtuálních galeriích si prohlížet ty originály. A ne, že byste je poznali od toho neoriginálu, teda, ale zkrátka je to zvláštní, ale zase se vracím k tomu, že ty kryptoměny vždycky podlíhají nějaké módě nebo nějakého trendu. Měli jsme tu ICOčka, ve kterých bylo taky spoustu peněz, měli jsme tu jeden rok, který byl prostě DeFi, skloňovalo se vlastně v decentralizované finance. Tyhle ty mince jsou dneska hodně, řekl bych, upozaděny právě ve stínu těch NFTček. Řekl bych, že to nadšení kolem nich spíš bude upadat tento rok, tak jak to podlíhá té módě. A já chápu, že ti tradeři na Wall Streetu to jsou schopni zobchodovat, protože proč to neobchodovat, když to umí. No a letos si myslím, že kdyby si někdo chtěl zaspekulovat, tak pro další měsíce to právě bude ten trend nějakého jako webu 3.0 a metaverzu, který následně za půl roku bude vystřídaný zase něčím jiným. Tak to je. A to, co tam zůstává na tom prvním místě, je pořád ten Bitcoin, že se k tomu zase musíme vrátit. No. Ještě možná Pepa NFTčko. Asi nemám kdy co dodat. Kdy si Pepa koupí první NFTčko? Tak to je jednoduché. To už nebudeš dělat v trezoru. No nikdy. Jako NFTčka, tady byly, to jsme se bavili předtím, jako byly tady CryptoKitties 2017, pak se to nějakým záhadným způsobem zase oživilo před rokem. A je to, já jako nechápu vlastně, k čemu to má být. Prostě. Je to jako čistá spekulace, opravdu jako gambling, hodně peněz, hodně prostě retailových peněz a i těch jako insider peněz tady honí prostě ty nový buzzwordový trendy. Částečně tam je možná nějaký praní špinavých peněz, částečně to je prostě takový ten flipping, kde se prostě spolu různý účty domluví, že rádoby koupí jako něco za vysokou cenovku, on mu ty peníze potom vrátí. Bohužel Ethereum je hodně transparentní, takže to je vidět, jako když tady to lidi dělají. No, souhlasím prostě s Kicumem, vyhasne to. Jenom ještě krátce doplním, ten princip těch NFTček je v podstatě známý už třeba od roku 14 nebo 15, kdy něco takového bylo na Bitcoinu, říkalo se tomu colored coins, jako barevné mince, a ten trend v podstatě nikdo nebyl schopen nějak jako využít nebo zjistili, že to vlastně je k ničemu. Pak právě byly ty CryptoKitties, které se taky jako přespekulovaly do extrémních částek. Dneska to máme zpátky a očekávám to, že to prostě postupně zase ten trend vymizí a nahradí ho něco jiného. Na konci nějaká edukace, tak nějakou radu pro začátečníky v kryptu. No, myslím si, že Kico má docela dobrý seriál úvodu do Bitcoinu, má to asi 30 dílů na jeho YouTube kanálu. To zkouknout. To určitě zkouknout, případně já mám na kanálu Paralelní polis seriál Bitcoin nestátní peníze a kdyby to mělo být trošku prakticky, tak
právě trošku si to nastudovat, o čem ten Bitcoin je, kde je ten fundament, že to jsou ty globální nestátní peníze, a pořídit si hardwareovou peněženku, pokud to myslíte vážně, pokud chcete vložit třeba nějakých 20-25 tisíc, tak už to začíná dávat smysl mít ten trezor, nastavit si ho, udělat si backup, abyste o to nepřišli, když ten trezor nějak poškodíte nebo o něj přijdete, tak můžete si to vždycky obnovit z backupu, z takzvaného seedu. A brát Bitcoin spíš jako právě ty dlouhodobé úspory do těch nestátních peněz, než jako nějakou krátkodobou spekulaci. Netradovat, nedržet nic na burzách, stahovat si to vždycky k sobě a v klidu každý měsíc si do toho něco odkládat. Jenom velmi krátce bych řekl, my Bitcoiners říkáme get off zero, ve smyslu není dobrý dneska žádnej nemít. Já neříkám celou tu minci, jde koupit samozřejmě malá částečka, někdo toho nemusí spat prostě ten milion nebo kolik to dneska stojí. Ale je dobrý i třeba pro konzervativního investora, kteří tady dneska zřejmě jsou nebo nás poslouchají a kupují půdu a třeba tomu Bitcoinu nerozumí, a to je to naprosto chápu, protože je to poměrně složitý, ale aspoň nějakou malou část si pořídit a vyzkoušet si to, uložit do trezoru, někam poslat, ale prostě zbavit se té nuly držení, respektive nedržení Bitcoinu. A potom samozřejmě pravidelné nákupy přes DCA. Kluci, díky moc a zůstaňte s námi ještě tady. Jo, díky za pozvání, děkujeme. Díky.